Dalším tématem Noci vědců na Ostravské univerzitě je závislost na multimédiích jako společenská hrozba. A proto tady máme paní doktorku Jiřinu Hosákovou. Dobrý den. Dobrý den. Se kterou si o tom budeme povídat. Jaká je situace v užívání internetu v současnosti? Tak internet je v současnosti určitě nedílnou součástí běžného života. V podstatě běžně používáme telefony, používáme počítače. Internet není jenom otázka zábavy, ale je to i otázka pracovní a vlastně dnes už fungovat bez multimédií jako takových téměř ani nejde. Navíc vlastně děti už od dětského věku jsou naučeni k tomu, aby si používali počítač, aby využívali nejrůznější hry, sledovali tam pohádky, pořady a podobně. Takže je to určitě už dneska nedílná součást našeho života. Ony se čas od času dělají nějaké věci, které souvisí se šetřením, kolik času člověk na internetu tráví nebo kolik tráví u počítače. A je vidět, že stále častěji se vlastně zvyšuje doba, kterou člověk na internetu tráví. A paradoxně právě je to o tom, že ohrožení tady nějakým problémem, který je tedy následkem nadměrného užívání, jsou hlavně děti a mladí lidé, kteří už považují používání internetu a počítače za běžnou rutinu. U starších lidí přece jenom je více jiných zájmů, jsou schopni vlastně využít čas jiným způsobem a tím pádem i ten internet pro ně jako takový je spíš pracovní nástroj, než aby to byla opravdu vlastně možnost, jak vyplnit volný čas. V souvislosti s tím mě hned napadají dvě otázky. Ta první je, jestli je nějak spočítáno, kolik času v současnosti člověk tráví na internetu. Jestli existuje nějaké zprůměrované číslo. Že by bylo přímo zprůměrované, o tom nevím, netvrdím, že není, ale já ho neznám. Nicméně uvádí se, že pokud člověk tráví na internetu více jak 4 hodiny, pokud tedy nevykonává svoji práci, tak by měl přemýšlet nad tím, že možná tedy ten internet převažuje nad jeho rozmýšlením, nad jeho přemýšlením, nad jeho rozvahou, protože vlastně to je už čas, který by měl trávit jiným způsobem. A druhá otázka, která mě v souvislosti s tím napadla, dá se tedy říct, že děti a mladiství jsou tou ohroženější skupinou? Jsou, jednoznačně ano. Na to existují i zahraniční studie. U nás se o netolismu, jak se říká, vlastně závislosti na multimédiích zatím nějak moc nepíše. Neznamená to, že by se vůbec tomu nevěnovala pozornost. Máme Centrum adiktologie při Karlově univerzitě, kde se vlastně tady tímto zabývají, ale tenhle problém se podstatně už delší dobu, už někdy od 90. let řeší v zemích východní Asie, kde technický pokrok přece jenom je trošičku před náma a tam vlastně tyto věci už hodnotili, řešili někdy v 90. letech, kdy se ukázalo, že opravdu mladí lidé mají tendence k tomu měnit svoje chování právě tedy díky používání internetu, různých jiných multimédií. A rozlišuje se nějak závislost na internetu a závislost na těch technologiích? Ono se to nerozlišuje, jako že by se to rozlišovalo samostatně, ale spíš se potom tam je nějakých 5 základních oblastí, které vlastně bývají zaměřené tady na to, nebo bývají zaměřené podle toho, co ten člověk preferuje na internetu. Není to o tom, že závislost na telefonu by se jmenovala nějak, závislost, já nevím, na sociálních sítích nějak jinak, ale je to spíš o tom, jakým způsobem ten člověk na internetu čas tráví. A ty způsoby, jak se třeba zbavit té závislosti, jsou odlišné podle toho typu? Jestli jde o závislost na telefonu nebo na sociálních sítích? Nejsou. Ony jsou vlastně úplně stejné, protože ono se sice hovoří o závislosti na internetu, závislosti na multimédiích, ale ona to je závislost, která je takovou zvláštní závislostí. Pokud bychom šli z medicínského hlediska, tak proto, aby byl člověk závislý, tak vlastně potřebuje do organismu dodat nějakou chemickou látku, která vyvolá nějakou zpětnou reakci. A ve chvíli, kdy tu chemickou látku do organismu nedodá, tak tehdy vlastně dochází k abstinenčním příznakům. Pak je ale skupina tady těchto impulzivních poruch, což jsou poruchy, které vlastně vypadají úplně stejně z hlediska toho, že pokud člověk nevykoná to,
potřebné jednání, ten potřebný skutek, který tedy to tělo vyžaduje, tak prožívá úplně stejný abstinenční příznak, jako kdyby užíval drogy, alkohol nebo něco jiného. A všechny tyhle choroby, ať už se tedy jedná o závislost, anebo se jedná o závislosti na multimediích, se řeší vlastně psychoterapii. Tam je psychoterapie jako základní terapeutická metoda a vlastně je to základ tady tohoto. Tam se nedělá nic, co by bylo nějaké specifické. Vždycky se vlastně snažíme o to, aby se pacient naučil chovat nebo naučil se takové kroky, které v době, kdy opravdu přijde tedy na něho potřeba vykonat to jednání, které mu přinese úlevu, tak aby ho překonal. Takže to je prostě vždycky otázka psychoterapie a kognitivně behaviorální směr konkrétně. Takže jestli jsem to dobře pochopil, tak je to spíš, řekněme, nějaká behaviorální závislost než biologická. Přesně tak, ale opravdu vyvolává vlastně tělesnou odezvu. Byť je to někde v hlavě toho jedince. Tudíž kdybychom srovnali utrpení v úzovkách člověka závislého na alkoholu a závislého na internetu a technologiích, tak ta míra toho utrpení, co se prožitku týče, je totožná? Z hlediska psychické závislosti určitě ano. Vlastně člověk, pokud je závislý a má abstinenční příznaky, tak má buď tedy abstinenční příznaky v té tělesné rovině, anebo v psychické rovině. U závislosti na multimediích nemá ty příznaky v té rovině tělesné. To představuje nejrůznější křeče, zvracení, průjem, prostě věci, které souvisí právě s tím požitím té chemické látky. Nicméně v té rovině psychické, tak tam jsou naprosto stejné vlastně prožitky u obou dvou tady těchto typů závislostí. A kdybych to chtěl cynicky přehnat a řekl bych, že bych asi radši preferoval ten netolismus než třeba závislost na alkoholu, je to legitimní? Třeba právě z hlediska nějakého vyřešení toho problému, že mám větší šanci na to se uzdravit? Návykovou látku z hlediska chemické, ať už je to alkohol, nealkoholové drogy, tak tam můžete najít nějakou cestu, kdy nepůjdu, nekoupím si, nevezmu. Ale právě se tady bavíme o věcech, které souvisí s internetem, s telefonama. Ono se to nedá tak úplně vlastně dneska vyloučit ze života. Tam, co je cílem, je to, aby ten jedinec opravdu se naučil ovládat on tady tyto multimédia, ne aby je přestal plně užívat, což u právě těch alkoholových závislostí nebo drogových závislostí my toho klienta vedeme k tomu, že prostě nesmí sáhnout a nesmí tuto látku užít. A jak vznikl ten pojem závislosti na internetu? A tak ten pojem je vlastně někdy z roku 95, kdy si jeden z amerických psychiatrů tak trošičku lehce vystřelil se z komunity svých známých, svých kamarádů, kteří v tu dobu již tedy užívali internet a on to vlastně do určité míry to byla recese. On si všiml, že lidé z jeho okolí, kteří používají sítě, které v tu dobu byly vlastně relativně novinkou, takže mění svoje chování. A nemění ho jenom jakoby z hlediska krátkodobého, ale má to nějaký přesah i potom do jejich jednání, jejich způsobu vlastně sociálních kontaktů, uplatňování sociálních kontaktů. A vzhledem k tomu, že to byl psychiatr, tak vlastně on jako první toto pojmenoval, znovu říkám lehce jako recesi, a vytvořil jakousi terapeutickou komunitu pro lidi, kteří tedy mají problém od internetu odejít s tím, že ji ale opět vytvořil na internetu, což byla taková takový druhý jeho humorný pokus. On v tu chvíli vlastně si všiml dobře toho, jak lidé mění prostě svoje chování, že on vlastně znal část těch lidí, kteří najednou přestali používat své koníčky, přestali vlastně fungovat tak, jak fungovali do té doby a fungovali jenom vlastně tím, že byli na sítích a snažil se jim jakoby poskytnout takové to zrcadlo, že podívej, počítač je pro tebe příjemnějším společníkem než já jako člověk, tak když tě tak pohltil, tak bys měl, nebo on by ti měl umožnit taky se uzdravit a vytvořil pro ně právě takový terapeutický kurz v rámci internetu. Takže v tu chvíli vlastně si on všiml úplně náhodou něčeho, co se později právě ukázalo jako velký problém. A jak jsem už říkala, ono vlastně tam, kde se to ve větší míře projevilo jako problematické, byly právě ty země
asijské, východní Asie, kde opravdu ten technický pokrok je prostě trošičku větší nebo je před náma. No a tam se potom toho tedy chytili a začali hledat možnosti, co vlastně s tím, co se s tím dá dělat. Mě u toho teď napadlo, jestli se občas tak trochu necítíte jako válečnice. Protože jak jste mluvila o tom, že lidé mění svoje chování na základě toho kontaktu se sociálními sítěmi, tak mám pocit, že je to ale trošičku cíl těch, kdo tvoří ty sociální sítě a že ta závislost na nich jim vlastně vyhovuje. Tak mám pocit, že vy se snažíte léčit lidi na jedné straně a na té druhé jsou zase lidi, kteří chtějí tu závislost lidí na internetu. Nenapadlo vás to někdy? Nebo neřeší se tohle téma? Já jsem nikdy nezachytila, že by někdo nad tím přemýšlel takhle. Já si nemyslím, že je někdo, kdo zpochybňuje potřebu internetu, informací, které tam jsou. Prostě dnes je doba, kdy je potřeba mít informace velice rychle, reagovat na nejrůznější situace téměř obratem a to všechno nám umožňuje, jak internet, tak sítě jako takové. Tady spíš já myslím, že je problém v tom, že člověk by si měl uvědomit, že i když má nějaký jiný koníček, ne zrovna tedy něco, co souvisí s počítačem, tak tomu taky věnuje jenom nějaký čas. Někdo chodí rád po horách, ale chodí po horách tehdy, kdy si může naplánovat prostě nějaký časový úsek, který tomu může trávit. Někdo chodí cvičit, taky ví, může jít na 2, na 3 hodiny a vlastně potom jde dělat něco jiného. Ale to je věc, která právě tedy v rámci těch lidí, kteří jsou závislí na internetu, není ukočírovatelná. Oni nejsou schopni vlastně tady tohle opustit a jsou schopni tam ten čas trávit právě i nad rámec vlastně toho potřebného, toho nutného. Nevím, do jaké míry toto může být způsobeno, nebo jak moc to mohou ovlivnit provozovatele nejrůznějších stránek. Určitě, pokud tomu dají zajímavý design, ať už sociálním sítím nebo čemukoliv jiného, tak to může být jakoby zajímavější pro toho uživatele. Ale řekla bych, že spíš toto je o lidech, než o právě těch provozovatelích. Je tedy i tohle důležitý faktor? Nějaké to přednastavení člověka, že někteří jsou zkrátka předurčenější k tomu stát se závislými na internetu a jiní nikoli? Určitě ano, protože většina duševních poruch je dána geneticky. Dokonce u vlastně alkoholu a drogových závislostí tam jsou vypozorované genetické změny, takže ti lidé mají určitou tendenci právě k tomu, že tedy pokud přijdou do kontaktu s nějakou návykovou látkou, takže prostě se stanou rychleji závislými. My tady toto vidíme i v okolí, kdy například můžu mít v okolí nějakého souseda, nebo 2 sousedy, oba 2 pijou úplně stejně, ale jeden ve chvíli, kdy se nenapije, po nějaké době má abstinenční příznaky a je tedy závislý. A druhý pije úplně stejně, vyspí se prostě z opilosti a pak jde dál, nic se neděje. A to je přesně to, že vlastně my tu svoji genetickou dispozici dopředu neznáme a to, co jednoho jakoby dokáže opravdu odrovnat, dokáže mu způsobit problém, tak u druhého člověka problémem není. A je problémem třeba i sebereflexe? To je v rámci jakékoliv závislosti. Ono je vždycky potřeba vlastně si uvědomit jednu věc, že jakákoliv závislost je o lidech. A určitě někdo má jednodušší právě to, že není dispozičně nastavený k tomu, aby byl závislý, ale nikdo nikoho nenutí ani brát žádné drogy, ani popíjet alkohol, ani sedět na internetu. Je to opravdu o tom, že ten jedinec se musí postavit sám k sobě a říct tohle ještě ano a tohle už ne. A na tom vlastně potom je postavená právě psychoterapie, která se v rámci léčby tady těchto poruch dělá. Nemohla byste nám vyjmenovat nějaké symptomy, na základě kterých by člověk mohl dojít k tomu, že má možná problém? Určitě asi je důležité, aby si uvědomil vlastně, co se s ním děje, protože už vůbec to, že třeba ho někdo opravdu upozorní na to, že změnil svoje chování, nemusí být jenom otázka toho, že prostě zrovna jsem si s někým nesedl, ale může být otázka právě toho, že si okolí všimlo, že já jsem se změnila. A to bývá asi úplně nejčastěji. Tím prvním symptomem bývá jednoznačně to, že ten člověk tráví právě víc jak 4 hodiny, ale ono to spíš bývá jakoby
stráví několik třeba i málo desítek hodin na internetu bez toho, že by dokázal sledovat čas. Za normálních okolností, pokud vím, že ráno vstávám do školy, do práce, tak vím, že je nějaká doba, do které bych měla pravděpodobně asi jít spát, protože jinak ráno budu mít problém. Lidé, kteří jsou závislí, ale vlastně nejsou schopni opustit právě ty svoje sítě jindy, než když už mají velký problém. Není tam ta věc, která souvisí s tou potřebou odpočinku klasickou. Takže dlouhý pobyt prostě někde v multimediálním prostředí, jakémkoliv, pokud tedy já si nejsem schopná říct, teď už je dost, je vždycky špatně. Druhým takovým příznakem asi, který je hodně takový jasný, je to, že ten člověk ztrácí kontakty. Protože tím, že přestane vlastně trávit čas se svými přáteli, se svými kamarády, tak to potom má za následek to, že ztrácí sociální vazby, a to i ty, které byly třeba mnohaleté. Takže najednou jakoby zůstává sám, protože přestal vlastně žít ten svůj život předtím, než tedy, který žil předtím. To jsou asi takové ty základní dvě věci, které tam jsou možná nejdůležitější. K tomu se samozřejmě potom navalují další věci, protože ti lidé potom mívávají často zdravotní problémy, protože to není jenom o psychice, ale je to taky o tom, že vlastně ten člověk nežije normálním způsobem života. To znamená, nemá pravidelnou stravu, nemá pravidelný pohyb, prostě a při dlouhodobém takovém nějakém nedostatku to tělo se začne bránit, takže tam se potom ukazují i věci, které možná si v první řadě nebo v první chvíli ani nespojí s tím, že by to mohla být otázka internetové závislosti. Ale znovu říkám, to, co upozorní vždycky jako první, je ta změna chování určitě. A tudíž, i když jsme si už na začátku říkali, že jde o behaviorální závislost, nikoli biologickou, tak stejně pak může mít nějaké biologické důsledky. Jistě. Ano, ono to souvisí s životním stylem. V podstatě my proto, abychom fungovali jako organismus dobře, tak potřebujeme během dne, kromě pravidelné stravy, pravidelného příjmu tekutin, tak potřebujeme taky nějaký pohyb, potřebujeme se pohybovat ale i na sluníčku, tělo si díky tomu vytváří vitamin D, zpevňuje se kosterně svalový aparát, funguje motilita, prostě střev, kardiovaskulární aparát se posiluje a to je základ toho, abychom fungovali normálně. To platí ale obecně pro populaci. U lidí, kteří samozřejmě jsou závislí na internetu, tak tam se akorát ty problémy objeví možná o něco dříve. Hlavně oni se objeví, protože může mít ten jedinec problémy s nejrůznějšími metabolickými poruchami, kdy může najednou začít přibírat hodně na váze. V amerických filmech často vidíme, když jsou prezentováni lidé, kteří hodně sedí u počítače, jak je vedle nich metr krabic od pici a podobně, což zrovna není ta správná strava. Oni ale zapomínají i na pití tekutin, nebo naopak zase preferují takové ty sladké různé tekutiny ve smyslu Coca-Cola, sice ne tyhle limonády a podobně, což vždycky se nějakým způsobem odrazí a pokud je toto jediné, co ten jedinec vlastně přijímá a k tomu vlastně jenom sedí v nějaké polozrbené poloze, tak ano, dochází i k tělesnému poškození. Takhle to na mě působí hrozně drasticky a mám pocit, že pokud z toho někdo má být vytažen, tak musí přijít někdo zvnějšku. Ano, máte pravdu, ale to je běžné u všech závislostí. To se netýká jenom závislosti na internetu. I pokud jsou lidé závislí na drogách nebo na alkoholu, tak jsou na tom úplně stejně. Ten člověk nikdy nepřijde sám a neřekne, ano, já mám problém. Nebo když přijde, tak už opravdu to je ten, kdo fakt si uvědomil, že je zle, ale je jich strašně málo. V naprosté většině případů to jsou právě rodiny anebo lidé z blízkého okolí, kteří upozorní, podívej, je něco špatně. A jaké máme tedy všechny oblasti té internetové závislosti? Na čem všem může být člověk závislý na internetu? To, s čím se setkáváme asi úplně nejčastěji, hlavně tedy u dospělých, ale ono to bývá i u dospívajících, je oblast vlastně sledování pornostránek, což je věc, která prostě k internetu patří. Ona se objevuje právě i u těch lidí v pozdějším věku a vlastně sledování pornostránek je věc, kdy opravdu
opravdu na jedné straně člověk ano, vidí tam to, co tedy vidět chce, ale druhá věc je ta, že ten dopad potom není jenom o tom, že sedí u internetu místo toho, aby se věnoval svému partnerovi, ale získá i trošičku odlišný pohled na sexualitu jako takovou, takže problém tady s tím určitě ano. A zároveň nebo ruku v ruce v těch posledních letech vlastně se sledováním pornostránek, kde i kybersex, což je v podstatě věc, kdy opravdu na některých aplikacích je možné mít prostě sexuálního partnera, byť je to virtuální sexuální partner, žít tam nějakým způsobem svůj život a vlastně většinou je to život, který je vysněný, protože samozřejmě, že tam vlastně dochází k tomu, že sexuální partner, který je nějakým způsobem se mnou spojený virtuálně, mi splní každé pomyšlení a je logické, že tady toto potom má za následek to, že opravdu lidé spíš inklinují tady k tomu, než k běžnému sexu, který zas až tak úplně zajímavý vlastně není, nebo není, ne, že není zajímavý, to jsem se asi správně nevyjádřila, ale není tak peprný, není tam prostě ta třešnička na dortu, protože počítač vlastně žádné zákazy v podstatě neřeší. Další takovou oblastí, s kterou my se vlastně setkáváme, je vlastně závislost na informacích, což je takové to neustále sledování dalších a dalších stránek. Jdu hledat na internet nějakou informaci, najednou se mi tam objeví další a další odkazy. Já najednou zjišťuju, že vlastně se tam můžu dozvědět informace, které mě hodně zajímají. Neměla jsem často o jejich existenci ani ponětí a teď najednou hledám dál a dál. Samozřejmě, že toto potřebujeme v běžném životě, pokud studujeme, nebo potřebujeme to i ke svému zaměstnání, ale pokud je člověk opravdu závislý, tak on v podstatě dokáže prostě klidně několik hodin až několik málo dní probít tím, že se neustále vrací k novým a novým informacím. A to i k těm, které vlastně pro ten svůj život nutně nepotřebuje. Další takovou oblastí je vlastně oblast nakupování. Samozřejmě, že všichni z nás nakupují na internetu, zvláště v dnešní době koronaviru, kdy jsme k tomu vedeni, abychom nakupovali nekontaktně, což tady toto samozřejmě jde. Ale zatímco, když přijdu do normálního obchodu, vidím tam, jsem žena, tak například nějaké šaty nebo něco, co souvisí s módou, tak si vyberu to, co se mi líbí nejvíc, zhodnotím, jestli tedy je tam poměr mezi kvalitou, mezi tím, co tam vidím a cenou a podobně a z toho si něco vyberu. Na internetu je to jinak. Jednak máme možnost vlastně si prohlídnout najednou díky nejrůznějším vyhledávačům velké množství zboží a druhá věc je ta, že my tam zároveň taky platíme virtuálně, protože platíme vlastně přes kreditní karty nebo nějaké debetní karty, prostě platy přes tyto brány a tím pádem my ani vlastně přece jenom tak trošičku nemáme kontrolu nad těmi vlastními financemi. A často se stává, že tím, když vlastně člověk jde po těch jednotlivých nákupních portálech, tak vlastně získává další a další věci, které najednou zjišťuje, že by se mu doma hodily a vlastně tím pádem je schopný tu rodinu i poměrně solidně zadlužit. Samozřejmě, že my se bavíme o tom, že i v oblasti nakupování platí vlastně ochrana, do určité míry můžu zboží vrátit, ale znamená to, že tam musí být ta rodina nebo někdo, kdo tady toto dělá, ale rozhodně to neznamená, že toho člověka tohle tak rychle zastaví. On si totiž většinou racionálně zdůvodní, proč nutně toto a toto potřebuje koupit. No a tou poslední oblastí, je vlastně potřeba neustále jít hledat něco nového. Je to impulzivně kompulzivní jednání, kdy prostě já mám potřebu hledat, co se zase nového ukáže. Těžko se to vysvětluje, ale přece jenom internet přináší obrovské množství nejrůznějších informací a možností poznání a přináší ho velice rychle. Takže já můžu mít pocit, že když už nějakou dobu jsem třeba pár hodin na internetu nebyla, tak tam může být něco, co přece mi uteklo a ono by mi to utéct nemělo. My to někdy v takové jakoby možná lehké formě vidíme, když se děje něco ve světě a my čekáme zprávy, čekáme nové zprávy a najednou máme pocit, že teď jsem si přečetla, je to takto a za půl hodiny mám potřebu jít se podívat znovu, jestli už se teda nějaká situace vyřešila či nikoliv.
Ale pokud jsem duševně zdravá, tak samozřejmě překlenu nějakou konkrétní věc a pak už se k tomu nevracím. Lidé, kteří ale jsou závislí, tak mají vlastně potřebu neustále kontrolovat, co se děje a neustále se k tomu vrací a to i za situace, že jim to znemožňuje prostě kontakt s lidma ostatníma, znemožňuje jim to třeba výkon povolání a podobně. A co byste radila člověku, který u sebe cítí to nutkání, ale ještě to není tak hrozné? Že dokáže mít tu sebereflexi a vidět se z výšky a jenom mít takový vstyčený palec, ale ještě nepřekročil tu hranici. Já myslím, že ono je úplně základem úspěchu nějakého v ovlivnění tohohle problému právě to, že vůbec je ten člověk schopný si uvědomit, že ten problém má. Já jsem se za svůj život setkala s mnoha závislými. Na internetu zrovna ne, ale na alkoholu a na drogách. A v podstatě všichni v okolí vidí, že ten člověk neprosperuje, že ten člověk má problém. Vidí nejenom tu špatnou sociální situaci, ale vidí i třeba jeho zhoršený tělesný stav. Ale ten závislý má pořád pocit, že má všechno pod svou kontrolou. To, jestli opravdu už jedinec vidí, že je nebo cítí, že se mu to nějak vymyká z ruky, tak to je určitě takový ten základ, kdy pokud si uvědomím problém, tak sám jako můžu opravdu udělat to, že si omezím čas, což je to nejjednodušší, co může být. Řeknu si ano, půjdu každý den maximálně 3krát denně na takový a takový časový úsek a dodrží to, což je ale otázka, jestli vydrží. Ale vyzkoušet to určitě může, anebo spíš možná, co by bylo asi nejrozumější, co nejrychleji vyhledat odbornou pomoc. A opravdu jít technikama kognitivně behaviorální terapie přímo k jádru problému a cvičit nácviky, jak se tady to mohla vyhnout. My jsme teď asi trošičku naťukli nějakou prevenci té závislosti. Tak existuje něco? Já myslím, že prevence je zdravý rozum. To je úplně takový ten základ. Počítače, telefony, ano, do našeho života patří, ale měly by být prostě v pozici našich sluhů, ne našich pánů. Takže pokud opravdu fungují na tom principu, že dokážu vypnout počítač, dokážu vypnout telefon prostě na nějakou dobu, na noc, na víkend, tak je to takový ten základ. Já akorát jsem se zmínila na začátku o tom, že je to problém hlavně tedy, nebo více mladých lidí a dětí. A tam je potřeba si uvědomit jednu věc, že tady opravdu o tom hodně rozhodují rodiče. Pokud já dítě posadím před televizi nebo před počítač, ať si hraje hry, tak já vlastně mu ani nedám možnost, aby si rozvinul nějaký jiný svět. On vlastně nezná nic jiného, než to, co se děje právě v tom počítači jako takovém. Stejně tak je to i s užíváním telefonu. Samozřejmě, že telefon potřebujeme, ale neznamená to, že musím být neustále vlastně na příjmu. Prostě jsou doby, kdy ten telefon může být vyplý a já bych to neměla podporovat ani u dětí. A vlastně ta prevence opravdu spočívá v tom, že od samého začátku si tak nějak jasně nastavíme pravidla. Uděláme si jasno v tom, co musí být, co je potřeba, uděláme si jasno v tom, co potřebuju udělat nebo co musí mít zajištěno i z hlediska práce, i z hlediska volného času a jinak hledat jiné aktivity. Tam asi nic jiného moc není. A u dětí jednoznačně kontrolovat čas strávený tímto způsobem. Ono se nic nestane, pokud nebudu prostě nějakou dobu na sociálních sítích a zareaguju prostě na nějakou zprávu s nějakým odstupem. Nic se nestane, pokud nějaké informace, které nutně teďka nepotřebuju, budu vědět o den, o 2, o 3 později, ale jde o to, že to musí být opravdu to svobodné rozhodnutí, anebo u těch dětí opravdu rozhodnutí rodičů, protože ti často právě naopak mají tendence ty děti vlastně tady k tomuto jakoby navádět nebo si tímhle způsobem nějak zabavit. Teď jsme si tedy popsali tu prevenci a teď bych to obrátil. A co dělat s člověkem, u kterého už ta závislost propukla a musí se to řešit? Jak se to narovnává? Určitě je potřeba, aby ten člověk vyhledal odbornou pomoc. Vlastně, co je takovým tím bodem číslo 1, je určitě psychiatrická ambulance někde v okolí, protože psychiatrická ambulance jsou vlastně dneska jejich síť je poměrně hustá, není problém vyhledat vhodného psychiatra. Je akorát otázkou, do jaké míry právě ten jedinec je ochotný do té léčby investovat čas, protože to je základní problém. Jestli má dojít
ke změně návyku chování, tak to potřebuje jednoznačně delší čas, proto právě léčby závislosti bývávají minimálně 3měsíční a vlastně ta léčba probíhá má nějakou strukturu, je tam jasně dané, co má ten člověk zvládnout na začátku, co někdy uprostřed, co někdy na konci. A je to právě z toho prostého důvodu, že on se musí naučit dělat to, co je správné. A do určité míry i bez toho, že by se s tím ztotožnil, ale je potřeba, aby si nacvičil chování ve chvíli, kdy se stane tahle a tahle věc, nebo kdy dostanu tento a tento podnět, tak já na ní zareaguju tímto způsobem, který je ten správný. Takže určitě vyhledat psychiatrickou ambulanci, potom pravděpodobně mi ten psychiatr doporučí právě tedy nějakou 3měsíční léčbu, ale lůžkovou. Psychiatrická péče v této oblasti funguje celkem bez problému. Ti lidé bývají dneska vlastně umísťováni mezi závislé do psychiatrických nemocnic, protože, jak už jsem se zmínila, on ten systém té léčby je stejný, to znamená opravdu hledám problém ve svém chování a učím se, jak ten problém vlastně překonat. No a potom je tady samozřejmě i možnost takových nějakých specializovaných pracovišť, potom, které zase tak úplně běžně dostupné nejsou, ale třeba v Praze máme kliniku adiktologie, kde se tady tomuto věnují jakoby více, protože je to specializované pracoviště. Ale i v podstatě léčba závislosti v rámci psychiatrických nemocnic dokáže toho člověka jakoby nastavit zpátky. Tam je jenom potom potřeba si uvědomit, že to, že já 3 měsíce někde absolvuju nějakou léčbu, neznamená, že já do toho nemůžu spadnout znovu, protože takto to u lidí, kteří mají dispozici k závislosti, prostě je, že pokud přijdou znovu do kontaktu a vyhoví tomu svému nutkání, tak můžou vlastně sklouznout zpět, ať se léčili, jak dlouho chtěli. Ale právě tou léčbou se zvýší ta pravděpodobnost, že se dokáže ovládat. Jak když si to všechno vizualizuju, tak mi z toho vychází, že mají možná drobnou výhodu lidé s nějakým sociálním kapitálem. Lidé, kteří jsou obklopeni lidmi. Že to musí být někdo, kdo mě na to upozorní. Asi ano, ale u závislých obecně funguje to, že i pokud mě okolí upozorňuje na to, že něco už mi přerůstá přes hlavu, tak já jako závislý v tom nevidím přátelské upozornění, ale často v tom spíš vidím jakoby negativum, že mě chce upozorňovat na nějaký nedostatek. Ta výhoda by byla určitě v tom, že mě možná na to upozorní dřív. To asi pravděpodobně ano, ale jestli to vyslyším, tak to už je potom druhá věc. A já bych se vrátil ještě tak říkat na začátek našeho debatování. Vy jste říkala, že trávit čas na internetu a s technologiemi je v pořádku, pokud jde o výkon povolání nebo o nějakou práci, kam může třeba spadat i studium, sledování naučných videí a podobně. A nemůže se to protnout i tady? Nebo už by to byl třeba nějaký workoholismus spíš než závislost na internetu? Jistě, že ano, ale pokud je to student, tak on hledá nějaký konkrétní typ informací. A pravděpodobně v určitou chvíli si řekne, tak a dneska už toho mám dost a vlastně už toho ani víc nepotřebuju. A to je věc, kterou si závislý právě nikdy nedokáže říct. On má potřebu opravdu jít dál, i když už vlastně ten faktický přínos tam žádný není. Existují třeba nějaké dotazníky, které by si člověk mohl udělat a na základě určitého počtu odpovědí by si řekl, já mám asi problém? Existují dotazníky Youngové a Chenové. Jsou to 2 typy dotazníků, které jsou vlastně nebo jsou převedené i do české verze. Jsou k dispozici právě na stránkách www.adiktologie.cz a jsou to dotazníky, které právě monitorují, jakým způsobem ten uživatel, který si ten dotazník vyplňuje, tak jakým způsobem tedy tráví čas na internetu a tam vlastně i jsou schopné potom upozornit na to, že je tam nějaké riziko závislosti. Ani jeden z těch dotazníků není tak citlivý, aby mi dokázal říct hloubku, jak moc to pro toho člověka v podstatě znamená nebezpečí, ale oba dva upozorňují na rizikové chování. Takže nebo tím pádem ten jedinec má informaci o tom, jestli ano nebo ne. Ony se dají i stáhnout. Adiktologie má vyloženě na webových stránkách, kde v podstatě si vyplním kolonky, na konci mi vyjde bodového hodnocení a řekne mi, co to pro mě znamená. Takže určitě ano, můžu. Oba dva tyhle dotazníky jsou sebehodnotící, to znamená, vyplňuje je pacient. Takže prostě má zpětnou vazbu okamžitě. A vzhledem k tomu, jak se život
čím dál tím víc digitalizuje. Jste spíš optimistická nebo pesimistická, co se týče vývoje člověka ve vztahu k technologiím, internetu a v souvislosti s tím i vývoj závislostí na těch věcech? Tak ona je velká pravděpodobnost, že se budeme setkávat s nejrůznějšími typy technologií stále častěji. Ale znovu si myslím, že pokud je ten člověk opravdu plnohodnotně po psychické stránce v normě, tak on dokáže opravdu tu techniku jako takovou využívat, ale nenechá se jí zneužívat. Myslím si, že je to o lidech. A vzhledem k tomu, že i dneska často vidíme, jak lidé hledají stále víc a víc soukromí, snaží se si najít prostě nějaké místo a cení si míst, kde není signál mobilního telefonu a podobně, tak já bych to neviděla nějak černě. Spíš si myslím, že je to problém, o kterém se moc nemluví, právě proto, že je nový a že prostě i do budoucna se najdou lidi, kteří budou dávat nebo budou upřednostňovat tu svoji svobodu před technickým pokrokem a budou vlastně ten pokrok spíš využívat. Jste asi největší optimista, který dnes seděl v tomto křesle. Já už jsem vyčerpal svoje dotazy. Je něco, co byste vy ještě ráda řekla a nezaznělo tady? A musí to zaznít? Já bych to spíš možná jenom shrnula. Určitě bych nikomu netvrdila, že nemá používat internet, má se vyvarovat telefonům, má přestat používat sociální sítě. Prostě je to něco, co nás v životu obohacuje. To jsou věci, které prostě tak jsou. Společnost se vyvíjí a tohle jde ruku v ruce. Druhou věcí ale je, že opravdu bych si měla uvědomit, že ten život, který mám, je mým životem, mám daný nějaký počet měsíců, roku, dní a ten bych měla využít plnohodnotně a nejenom díky využívání technologií jako takových. Já vám děkuju a mějte se hezky. Děkuji vám. Paní doktorka Jiřina Hosáková.